Dobrý den, mé jméno je Kristýna Čejková a ráda bych vám představila svou semestrální práci z předmětu MGA. Jako můj historický artefakt jsem si zvolila tyto gymnastické kužele. Zde jsou mé použité zdrojové fotografie. Prvním úkolem bylo vytvoření bitmapy. Použila jsem program GIMP a zde jsou mé výsledné upravené fotografie. Dalším úkolem byla vektorizace. Zde jsou mé výsledné zvektorizované obrázky artefaktu pomocí všech třech postupů. Automatickou vektorizací, obtahem a překryvem. Pracovala jsem v programu Inkscape. Posledním úkolem bylo vytvoření 3D modelu. Použila jsem program Blender a zde je můj vyrenderovaný 3D model. Děkuji za pozornost a nashledanou.